Udržitelný rozvoj měst. Slovní spojení, které se čím dál tím více skloňuje při hledání nejvhodnějšího řešení sdíleného prostoru ve městech. Jednou z významných součástí tohoto přístupu je hospodaření s dešťovou vodou a adaptace měst na globální klimatické změny. Co dělat proto, aby vytrvalý déšť nebo přívalové srážky nebyly ve městě vnímány jako negativní událost? A jak se naučit sdílet s vodou městská veřejná prostranství? My tady stojíme u majáku, který je symbolem jakési kontaktu země s vodou. Tak jaká je vlastně historie tohoto území, kde vidíme vodní prvky, máme tady řeku? Já jsem moc rád, že mám tu příležitost, abych vám ukázal výjimečný příklad dobré praxe, jak se dá hospodařit s vodou ve městech, území, která doprovázejí říční toky. Pro Plzeň je to v podstatě typická záležitost, protože my tady máme 4 říční toky, které tu Plzeň spojují a také ji částečně rozdělují, protože jsou to koridory, kudy protéká voda za povodní. Tady vlastně jsme v zázemí historicky původního Lobežského parku, který tady vznikl v 30. letech 20. století. Tady byly pískovcové lomy a s pomocí poměrně velkých změn reliefu tady byly vytvořené parkové úpravy, které tady nádherně v tom zalesněném prostoru umožňují i dneska lidem, aby se tam rekreovali. Jak moc je vlastně město Plzeň zranitelné vůči povodním? Město Plzeň samozřejmě v těch koridorech říčních toků je zranitelné povodněmi, takže při těch regionálních povodních se ty povodňové vlny spojují a zejména tam níže po soutoku je nebezpečí většího zaplavení území. Se vyměňovaly zkušenosti mezi městy, jak nakládat s říčním prostorem v těch městech a jak umožnit tedy jejich zapojení do urbanismu měst. Na jak velkém území se vlastně pohybujeme v tuto chvíli? Ta první etapa realizace v podstatě pokryla území asi 2 hektarů. Nicméně celý projekt je plánovaný daleko širší a měl by dokonce obsáhnout až 14 hektarů. Máme etap víc a právě nalevo od nás je taková zarostlá džungle a ta zarostlá džungle momentálně už patří nám jako městu, povedlo se nám ji tento rok vykoupit, takže my tady máme víc než 10 000 metrů čtverečních, kde bychom chtěli realizovat druhou etapu a v podstatě v podobném duchu z jezírky rozvíjet ty Lobežské louky. Ty tůně jsou přirozeně spojené s hladinou podzemní vody, což v tomto případě bylo vyprojektované tak, aby tady právě zůstal určitý rezervní prostor té hladiny směrem k hraně, tamhle v pozadí, kde případně je akumulační rezerva, kam může natéct voda a zadržet se při povodni, která by šla tady vlastně nad námi. Uvádí se podle projektu, že tady v podstatě průměrně je schopnost akumulace až asi 8 000 metrů krychlových vody. Je to i zároveň místo nějaké výrazně zvýšené biodiverzity? Předpokládá se, že takové vodní plochy, které i když je vytvoříme uměle, tak postupně jsou kolonizované druhy, které ve městě bychom rádi viděli, aby obohatili tu místní floru a faunu. V podstatě jsme v říční nivě, která vytváří zelený koridor, který je důležitý, abychom propojili přírodní části nad městem a pod městem a vlastně tak pomocí těch říčních os města vytvořili jakousi ekologickou síť. Právě proto my i připravujeme projekt, momentálně ve fázi studie. Ta studie je zadaná velmi čerstvě, několik týdnů v podstatě a rádi bychom čerpali z Evropské unie, rádi bychom rozšířili právě tímto směrem ten park a ty peníze využili. Vegetace a voda pracují současně, společně, jsou v podstatě protiváhou těch rozpálených míst, jak z hlediska celkového teplotního chování toho města, tak také v praktickém životě pro ty obyvatele, aby opravdu mohli jít na místo, kde se třeba ochladí. A navíc i tenhle park je doplněn dalšími naučnými tabulemi, které třeba vysvětlují, jaké druhy rostlin živočichů se tady vyskytují a určitě to umožňuje jednak to přímé vzdělávání, ale myslím si, že i nepřímo prostě lidé, že se tady pohybují a že se jim to tady líbí, tak pochopí, že ty věci jsou správné a užitečné pro přírodu a nakonec i pro město. V příštím roce bychom rádi zadali stavební povolení a územní rozhodnutí. V tom výhledu 2023-2024 bychom rádi druhou etapu realizovali. Revitalizovaný Lobežský park je nejen místem, kde lze vodu bezpečně a efektivně zadržet a taky dobře využít, ale i veřejným prostranstvím s velkým estetickým i rekreačním potenciálem. Je to zároveň místo, kde lze na lokálním kontextu města ukázat příklad dobré praxe, jak reagovat na globální změny.
a zároveň přetvářet životní prostředí tak, aby se v něm dobře žilo i příštím generacím.